Tak já vás zdravím. Já nevím, jak jsem na to přišel, ale nějak mě to přišlo z hůry a analyzoval jsem tady případ vlastně matky a dcery, kterou vlastně soudy poškodili tím způsobem, že už snad 3 dny po porodu, protože se domnívali, že asi ona nemá kde bydlet, že by to děcko bylo asi na ulici, tak ho strčeli do nějakého dětského domova na základě prostě rychle vyneseného předběžka, který potom neustále vždycky vystavili ho jestli na měsíc nebo na 3 a neustále ho prodlužovali, až to dospělo k tomu, že ta asi holčička tam byla v tom nějakým dětském domě 2,5 roku. Ta matka sice tam mohla jako nějak docházet, takže to dítě vědělo, že dochází matka, ale samozřejmě ten vztah byl úplně jiný. Samozřejmě to sebou nese nějaký následky, že jako psychosociální, psychomotorický, vývojové vady a všechno tak, jo. Tak a je to nález ústavního soudu 1737/16, myslím, že z roku 2017. A tam to začalo v roce 2015 nebo 2014 dokonce, kdy nějaký městský soudy v Praze a nejvyšší soudy tam potom jako rozhodovali. A tady, co bych vám jako řekl, já to řeším i z důvodu, protože mě byly zrušeny minimálně 2 předběžka, další se ještě řeší, tam jsem se možná pozdě odvolal, ale to ještě řeším, protože tam je taková jedna divnůstka, která nevím, jak tam byla časově. Ale minimálně já jsem byl na několik měsíců odtržen od dětí. Třeba díky pracovnímu vytížení jsem je v červenci letošního roku za pomocí předběžka, který bylo soudem nadřízeným zrušeno, to znamená, podle tady těchto věc se mluví, že bylo v podstatě nezákonný, když ho někdo jakoby zrušil. Kdyby ho potvrdil, tak ne, jo. A tady vlastně ty předchozí soudy, i včetně nejvyššího, řekli, že v podstatě právo na náhradu škody, jako ještě jiný případ jsem vlastně analyzoval, že jako nenáleží, prostě nemá nemá náležený, v předběžku se totiž, takhle jsem na to vlastně našel, že v předběžku se většinou skládá třeba 10 000 jistina, nebo kauce, pro případ, kdyby to rozhodnutí bylo třeba špatný, někdo by došel k nějaké škodě, tak se tady tyhle ty věci mu můžou z téhle kauce jako uhradit. Nicméně je ještě obecně závazná jakoby pro stát, když stát pochybí vlivem, že jakoby má garanci za toho soudce nebo soudkyni, tak musí nahradit škodu majetkovou i nemajetkovou, že jo, což je tady třeba tohle. Tak a teďka si představte, já to tady shrnu a budu citovat věci, protože je to docela složitý, má to hodně stran, že oni tady přiznali nějakých jí, a teda nevím, jestli jenom jí, nebo jí a dceři, tady byly nějaký 2 období, nějakých 240 000, za 2,5 roku, když vám seberou dítě 3 dny po porodu, no to je absolutně výsměch, ty nějaký nejvyšší soudy to prostě jako ty rozhodnutí zrušili, to dítě bylo předná a 2,5 roku, 250 000 bych chtěl za 2 týdny, po narození dítěte, aspoň, že ho teda mohla, jako tady to si jako někde najdete, protože to je to, co tady bylo, tak jako jak na to reagovalo to dítě, to je silná káva. Obvodní soud vlastně tady, že byly 2 období,
Jo, že já nevím, jestli to dítě dali a pak zase vzali 240 a za druhý období 260 tisíc. Jo, to znamená krát 2, to máme, dejme tomu, 1 000 000, jo. Tak a to byl nejvyšší soud, jo. Městský soud dal každé ze stěžovatelek 110 tisíc, jo, klasika, prostě tady máte 100 litrů a jděte pryč, jako. To je prostě naprostá hrůza, jo. A tady ještě zvláštní, že tady ty předchozí soudy se vlastně při určení té jako zadosti učinění nemajetkové újmy, tak se tady baví, jako kolik dostávají za nelegální odsouzení ve vazbě, jo. 500 až 1500 za jeden den nelegálního času ve vazbě, no to je jako taky výsměch, jo. A takže to srovnávali s tím, anebo tady byl případ někoho, kdy byla nějaká matka usmrcená, bylo tam 6 potomků, jo, já nevím, manžel, dítě, bratr a tak, a dostali prostě podle jako od, nevím, 200 tisíc do třeba jakoby milionu. Jo, a nevím, jestli ho usmrtil prostě asi někdo ze státu, nějakou operaci, nevím, jo. Nicméně, jo, takže to porovnávali tady v touhle ze smrtí, což jako nevím, jo, ale prostě jako, já nevím, jo, soudy mají být individuální a pak vás tady srovnají, jo, to je, jak kdybyste byl v base, jo, to je asi tak stejně jako, jak tohle můžou vůbec srovnávat, no to je prostě, to je Česká republika, to podle mě neexistuje jiný stát, jo. Tady je to v sekci 2026, jo. Argumentace stran, jo, tak tady samozřejmě ty soudy jako si tady vohnuli zákony, co chtějí. Dokonce ona tady v jedné stížnosti se na něco odvolávala, ale neodvolávala se jako do všeho konkrétně a ty soudy řekly, jo, ale vy jste se odvolala jenom na část 2 a ne část 2c, takže vám nic nedáváme. No a samozřejmě, tady jim to ústavní soud úplně roztrhal, že jim tady v podstatě řekl, že nejlepší zájem dítěte je jako prvořadým. Má se to, když to shrnu, dělat vlastně individuálně a že tady nějaký porovnávání jiných případů pro ústavní soud vůbec nehraje roli, jo. On vlastně nebude stanovovat tu škodu, jo, ona se vlastně k ústavnímu soudu odvolala, že ta škoda je vlastně extrémně nízká, že chce prostě víc peněz, jo, když už jste jako tu rodinu takhle utrápili. No, ty soudy se jim vysmály, proto to skončilo ústavní soudu, ten zrušil, nevím, jestli se mi to podaří dohledat, jestli o kolik jim to zvedli nebo snížili a podobně, ale ústavní soud tu cifru nespecifikoval, on jenom ty rozhodnutí zrušil vlastně toho nejvyššího soudu a vrátil to přepracování a teďka nevím, jo, jestli nejvyššímu nebo nějakému tomu prvotnímu. Jo, a já tady možná dceru, co mě zaujalo, jo. Ústavní soud připomíná, že aplikací toho nesmí dojít přímo nepřímo k omezení rozsahu základního práva na náhradu újmu způsobené veřejnou mocí. Jo? Článek 36 odstavy 3 listiny. Jo, tady jsou nějaký citovaný, jo, takže přímo, nepřímo prostě nemůžete říct, a vy nemáte na nic nárok. My jsme to sice posrali, ale vy si to vyžerte, tady máte 5 korun a jděte pryč, jo, to je prostě hrůza. A takže oni tam vlastně ústavní soud srovnával jako širše, že samozřejmě ty soudy pochybily v mnoha jakoby úrovních a zejména, že samozřejmě ta matka ho nemohlo vídat, i to dítě, ty vazby jsou přerušený, trvalý a podobně, jo. A samozřejmě to dítě nemohlo vídat, i protože bylo pořád v tom děcáku, nemohlo vidět tety, strejdy, babičky, dědy, ti mohli mezi tím umřít prostě, takže to je prostě nenahraditelný, jo. Já bych přál tomu soudci, aby to zažil sám a že jo, aby když řekne vidět dítě, to je 20 000 měsíčně, tak dobře, tak někdo tak ti prostě někdo unese dítě a uvidíme, jestli to za půl roku budeš vnímat jinak, jo. Třeba takhle extrémně jako vlastně novorozence, jo. A tady měl nějaký 3 hlediska významu. Nejlepší zájem dítěte,
zaručený. Potom vícero způsoby, za třetí vyplňují procesní. No, to je trošku složitější. Takže základní právo dítěte na to, aby byl jeho nejlepší zájem předním hlediskem pro rozhodování, je pod ochranou soudní moci, a to v řízení o náhradě veřejné moci. Obecné soudy jsou při svém v každém jednotlivém případě povinni pečlivě zhodnotit relevantní skutečnosti. No a samozřejmě můžete se domnívat, že se na to prostě z vysoka vysrali. Jo. A tady ty srovnávací kauzy on popřel, že to prostě srovnat nebudou, že mají vyjít jako to, a místo individualizované péče a výchovy jí byla v citelném věku poskytována hromadná péče ze stran zaměstnanců. Tyto skutečnosti představují zásah do soukromého života, avšak matka jakoby mohla jako normálně fungovat, jo, to dítě každý den brečelo, ale matka normálně fungovala, jo, ta sice mohla jít do kina dele, ale asi se jí taky pěkně nespalo, když si říkala, co se děje s tím dítem, zase uvidím, jako to je, já nevím, jo, to je prostě, já nevím, co by se stalo, kdyby tady někdo řekl, dobře, tak žádáš tady o 10 milionů, tady máš 7, víc ti nedáme, dobrý, jako, co by se stalo, jako, kolik takových případů je? Podle mě moc ne, to by ta státní kasa jako vykrvácela, kdyby jsme mu někomu dali pár milionů, to stát se tohle v Americe, tak jim dají miliardu, jako jo. To je jako u nás tady ta nemajetká újma, jako když ti rozbije mobil, pomalu koupí ti novej, nebo ti dají nějaký šunt, jo. A když se poruší veškerý práva tady základní, jo, lidský práva, tak je to ještě horší než s tím mobilem, jako jo. A samozřejmě, nevím, tady by měli jít do basy všichni ti předchozí soudci, jo, takhle to. Vědomí, že orgán moci, a dokonce soud zcela vzepřel zákonu, totiž bez pochyby zesiluje pocit příkoří a bezpráví, zvyšuje tehdy utrpěnou nemajetkovou újmu. To znamená ta bezmoc, že vy se odvoláváte, oni vám řeknou, že se nemůžete odvolávat. Ústavní soud říkal, že jste se mohl odvolávat. Oni se tím prostě nezabývali. Jo. To by měli jít prostě, já nebudu říkat radši co. A držení vyžaduje zvláštní náhradu. Jo. Nepřiměřené délky řízení, a to odpírání meritorního rozhodnutí ve věci. Při rozhodování o hrání nemajetkovou způsobem porušení práva na přístup k soudu je tak možná analogicky vycházet principu pravidel, které jsou uplatňovány v případě nepřiměřené délky řízení. Jo. To se taky táhlo jako několik let. Jo, takže 2,5 roku, jo, prostě nemohla vidět. No, samozřejmě, tam šlo ještě o tom, že ústavní soud vydal nějaký nálezy, kterým se nejvyšší soud vůbec neřídil. Jo, a tím porušil tady nějakou kasační, něco prostě. Určitě tady mám zkušené hejtry, kteří jsou bývalými soudci jako na odpočinku, takže mě určitě opraví. A já jsem na 71, 72 paragraf, jo, a jo, tady je to. Pokud obecné soudy nerespektují kasační závaznost nálezu ústavního soudu a pokračují v porušování základních práv v rozporu se závazným právním názorem obsaženým v nálezu, což se děje třeba i v těch mých kauzách té policie, vždy tímto působí dotčeným jednotlivci i nemajetkovou újmu, za kterou těmto jednotlivcům sluší náhrada, protože, rozumíte, je porušeno to právo, někdo udělal chybu a má za to zaplatit už tím, že mě to vysírá, musím někam jezdit a samozřejmě tady to má tu sekundární, že ta bezmoc je umocněna tím, že jde o nemožnost vidět svý vlastní dítě. A stačila pouhá domněnka, že v děcáku se bude mít líp než někde na ulici. Nebo já nevím, jo, jestli nechci křivdit, jo, ale radši jako dát děcko na ulici s jeho matkou, než s nějakýma tady pochybnýma státníma zaměstnancema. Jako, nevím, jo, takže to samozřejmě
To je, nechápu, jak se tohle, ale u nás se může stát cokoliv, jo. Městský soud se stotožnil, že určil odlišně 20 000 za každý měsíc odloučený, jo. To je 800 za to, že nemůžu celý den vidět dítě, jo. To je prostě takhle malý, jako to je, já nevím, co na to říkáte, to je úplně k smíchu, jako jo. To nakopat do kouli tady ty soudce nebo do vajálu. Jo. A jo, tady to má skoro 100 odstavců, jo, co jsem vám tady chtěl říct. No, tak samozřejmě ty veškeré soudy a i ten nejvyšší soud se v podstatě na většinu těch věcí vyprdli, stanovili to tak nějak, jako, že si asi hodili kostkou, jo, a dostat tady 0,5 mega za 2,5 roku, jako a 0,5 mega pro dítě, jako s doživotníma následkama a tady tímhle jako závažným pochybením, no tak to je prostě k smíchu, jo. Doufám, že té ženské dali aspoň, nevím, 5násobek, jo, protože oni teda žádala, myslím, o 5 milionů a to stejný pro dceru, takže 20 milionů, jo, ale jako to je nevyčíslitelný, jo, to si člověk prostě, ten čas vám nikdo nevrátí, jako jo, že byste se transportovali, ne, prostě to do 5 let, co se tomu dítěti stane, už zůstane na celý život, jo, a to je prostě, to se nemá stát a když má, tak dobře, dejte jim 20 milionů a na to nějak zapomenou a jako co by se stalo, ta státní kasa by do prdele vykrvácela, teď během těch tady 3 let nějakého šaškarání na soudech, už několik milionů se vyhodili za papíry, překladatele, soudní tam zapisovatele, platy soudců a kde si tady hospody a podobně, jako jo, to jsme tak chudá a blbá země, že nemůžeme tady někomu za takovýhle selhání dát adekvátně, ještě ho vláčíme po soudech a oni ještě tady musí vytáhnout z kapsy, jako tady, aby mohli dát nějakou ústavní stížnost a nejvyšší, to stojí jako desítky tisíc, jako jo. A ta baba asi nebyla nějak situovaná, že by si tohle mohla dovolit, to možná dělá za ní nějaká prostě ziskovka, jo. To je prostě, tak řekněte, co si o to myslíte, díky.